We present today's words of wisdom. The only criminal is ignorance, in Czech and English, with subtitles in Arabic, Aulacese or Vietnamese, Chinese, Croatian, Dutch, English, French, German, Hebrew, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Romanian, Russian, Spanish, Thai, Urdu, and Turkish. Česká republika je stát v centru Evropy, bohatý v rozmanitosti a kultuře. Praha, hlavní město České republiky, je všeobecně považována za jedno z nejkrásnějších a nejnavštěvovanějších měst v Evropě. Toto fascinující a historické místo je dle starověké legendy realizací vize kněžny Libuše z 8. století, která tehdy řekla: Vidím město veliké, jehož sláva hvězd se dotýká. Je to magické město mostů, katedrál, zlatých špičatých věží a církevních domů. Pražský hrad je památkou, která po změnách a dostavbách časem vyústila v tuto úžasnou stavbu. Praze na kráse přidává řeka Vltava, významem divoká voda, na jejíchž březích se město rozkládá. Praha je také známá jako matka měst nebo město sta věží. V polovině 14. století za vlády krále Karla IV. Vstoupily české země do takzvaného zlatého věku své historie. Za vlády tohoto velmi vzdělaného, diplomatického a velice milovaného krále země rozkvetla a získala uznání. Tato nádherná země je velká na srdci a má mnoho politiků, kteří ochraňují a zachraňují její přírodní krásy a zvěř. Krajina je v České republice většinou kopcovitá, hory lemují zemi ze všech stran. Vodní toky jsou plné života a rozlévají se s tajícím sněhem a čerstvými srážkami vody z okolí. Díky své úžasné krajině a hornatým oblastem je Česká republika domovem široké škály krásné divoké zvěře a fauny, které se daří v tomto nebi na zemi. Při přednáškovém turné po Evropě zahrnující 18 zemí se v roce 1999 přijela velice milovaná a světově uznávaná duchovní učitelka, nejvyšší mistryně Činghaj, podělit o svou moudrost a bezmeznou lásku s krásnými lidmi této požehnané země. Nyní vás zveme, abyste nás následovali v moudrosti a milosti nejvyšší mistryně Činghaj v přednášce nazvané Vina je pouze v nevědomosti. Z 28. května 1999 v Praze, České republice. Supreme Master Qinghai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit www.godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. I'm going to show you just how easy it is. Ukážu vám, jak je to snadné. It's so easy, you cannot imagine. Je to tak lehké, nedokážete si to představit. And every day you will see God just like you sit there and drink a coffee. A každodenně uvidíte Boha zrovna jako třeba sedíte a pijete kávu. There's not much effort to spend
to earn the kingdom of God. But there's so much effort that we have to spend in order to earn a little bread and water on this planet. And that is really a miserable fate for us. Není třeba vynaložit velké úsilí, abychom spatřili Boha. Za to však na tomto světě musíme vynaložit velké úsilí, abychom si každodenně vydělali na kus chleba a trochu vody. A to je pro nás skutečně ubohý osud. Thank you very much for your attention. Děkuji za pozornost. You have been absolutely attentive. I can see how eager you are to want to know God, and God knows that. And that's why He sent me here. Byli jste nesmírně pozorné obecenstvo, viděla jsem, jak jste dychtiví potom, abyste poznali Boha a Bůh vám to přeje, proto mě jsem také poslal. Takže budu číst první otázku nejprve česky a potom ji přeložím do angličtiny. Jaký je nejrychlejší způsob překonání období temné noci duše? What is the fastest way of overcoming of the period of the so-called dark night of the soul? How to overcome the dark night of the soul? Continue your struggle. Pokračujte ve svém boji. We can only overcome the dark night of the soul with the grace of God. So have to intensify your effort to contact God. Temné období duše můžeme překonat pouze tím, když zintenzivníme svou námahu a potom nám milost Boží pomůže. Only the light can dispel darkness and make us enlightened and happy. Jedině světlo může rozptýlit temnotu a může nás učinit zasvěcenými, může nás učinit šťastnými. Je třeba k zasvěcení duchovní učitel na fyzické úrovni? Do you need a physical, spiritual leader for the initiation? Yes and no. Yes, because physical instrument must be there to tell you what to pay attention to and how to avoid the illusion of the dark force and how to recognize God and so on and so forth. But no, because God is the Master. God is the Holy Spirit, which will transmit to us this initiation in absolute silence. So we don't need any physical instruments. Ano a ne. Potřebujeme totiž určitý fyzický nástroj k tomu, aby nám bylo jasné, co máme dělat, jakým způsobem si máme počínat. Na druhé straně ale vlastně toho fyzického učitele nepotřebujeme, protože nejvyšším učitelem je vlastně Bůh. Bůh nám řekne, Bůh nám vnukne, co máme dělat. Je to jeho světlo, které nám pomůže, takže vlastně fyzického učitele nepotřebujeme. The teacher or a guide is necessary because we have forgotten too many things on the way to heaven and we might get lost. So she or he is there to help us in the initial period of time until we can walk ourselves and become one with God. Jestliže potřebujeme duchovního vůdce v počátečním stádiu zasvěcení, je to proto, že jsme hodně ze svých znalostí o Bohu ztratili cestou k němu. A proto nám tu první periodu zasvěcení, poznání Boha může usnadnit. But it is not the physical language or action of the teacher or the guide that will make us see God. It is God himself automatically will reveal to us when we open ourselves to him. Není to ale žádný fyzický čin anebo slova takovéhoto průvodce, takovéhoto učitele, které nám mohou pomoci Boha zjevit, Boha ukázat. Bůh se nám ukáže sám v okamžiku, kdy se mu otevřeme. The teacher or the good friend is there only to show us how to open up. A ten učitel, dobrý přítel, ten je s námi jenom proto, aby nám ukázal, jak se otevřít. Věříte, že existuje jiná civilizace, která žije mimo zemi? Do you believe that there is another civilization living underneath the earth? There are beings who live everywhere, not just beneath the earth, but within the earth, within the
stratosphere, within the stratosphere, everywhere, everyone, every being, every event, every word exists at the same times in the same word. Život je jeden, civilizace je jedna a všechno to se odehrává všude. Odehrává se to v našem světě, odehrává se to pod světem, odehrává se to nad světem, odehrává se to v nás, ve všech. To vše se odehrává současně. Just as because we born into this physical existence and we are blind and deaf and dumb to other dimensions, and that is meant to be so that we can carry on our material way of life. Otherwise, there is no such thing as a different dimension even. There is no such thing as time, past, present, or future. It is a very great mystery of the universe, and we can know it only by going inside the spiritual world and discover it for ourselves. Když se narodíme, nemáme smysl pro rozměry, jsme slepí, neslyšíme, neumíme mluvit. A tak to má být, protože svět skutečně existuje jenom tímto okamžikem. Není minulost, není přítomnost, není budoucnost. Je prostě něco, co existuje teď a my to musíme poznat. But it's also nice to know the physical world. And then, together with the celestial world, then we can know both worlds. And at the moment, most people only know the physical world and don't know the celestial world. Existuje svět fyzický a je dobré jej poznat, ale existuje také svět nezemský, nebeský a máme možnost poznat oba tyto světy. There are beings, there are existing world that better than our world, and there are also existing planet that's worse than our planet in different aspects like technology, spiritually, and etc. Existují světy, které jsou lepší než ten náš, ale existují také planety, které jsou horší, kde jsou podmínky k životu horší, kde je třeba méně rozvinutá technologie, anebo kde i spirituální podmínky jsou horší. Věříte v převtělování? Do you believe in reincarnation? Yes. Ano. It exists. Existuje. You can see that with your meditation also. K tomu se dopracujete prostřednictvím meditace. There are many children who were born and until up to 5, 4 or sometime 8, they still remember their last life and they still can remember where their house was very far away from there, and they can still speak that language and they still know the names of the parents and every items in the house that their past life, they still can point out even though they have never been there. You read newspapers, there are many reports like that. Je hodně případů, kdy malé děti ve věku 3, 4, 5 až 8 let si ještě pamatují příběh ze svého předešlého života. Pamatují si třeba, kde bydleli, pamatují si, jak se jmenovali jejich rodiče, dokáží si vzpomenout, jak byl vybaven jejich dům, dokážou ukázat různé předměty, i když třeba nikdy v tomto domě nebyli, protože se prostě narodili někde úplně jinde. Noviny o tom píší, takových případů je velká řada. But to explain on this subject is much vast, more vast and more deeper. You know, it takes longer time. It's not just the incarnation life from one body to the next or from one life to the next. There's so many things that is very subtle, very mysterious, and we will take time to know that if we meditate every day, and God will teach us everything. Tohle je ale téma, které je nesmírně rozsáhlé. Není to jenom prostě ta jednoduchá záležitost, že teď jste v jednom těle a pak se převtělíte do těla jiného. Je to mnohem složitější, mnohem subtilnější, ale k tomu všemu se budete moci dopracovat meditací. Bůh vám tohle všechno vysvětlí. Je cílem duchovní cesty poznání Boha jako osoby, nebo je to uvědomění si božské povahy nás samotným? Is the goal of the spiritual way the recognition of God as a person, or is it the acknowledgement of the divine substance of ourselves? The acknowledgement of the divine substance of ourselves. Je to uvědomění si božské povahy nás samotných.
Acknowledgement not by intellectual, but the truly seeing with spiritual eye, truly knowing with the soul, truly knowing with our spiritual being, just like truly knowing about these flowers or this candy with the physical being. And knowing God just as clear as this, but only with the spiritual being, our spiritual being. Tuto božskou podstatu si ale nedokážeme uvědomit nějakým intelektuálním postupem. Dokážeme to pouze tehdy, když nám to bude vnuknuto, když se k tomu dopracujeme, když si uvědomíme, že existuje určitá spirituální bytost, která je Bohem a tato bytost je vlastně totožná s námi. God can also appear as a human form, as a person to us. In the initial stage, so that we can know him, we can feel more close to him, more identify with him. But the absolute God is formless. It's just a brilliant sea of light and love that you will not be able to explain in this limited language of our planet. Bůh se nám také může zjevit ve fyzické formě, v podobě člověka, tak, aby se nám stal bližším, přinejmenším v tom počátečním stádiu zasvěcování, tak, abychom se s ním mohli stotožnit, abychom ho lépe poznali. Ale skutečný Bůh je nehmotný a my ho vlastně můžeme spatřit jako nekonečné moře zářícího světla, jako něco, co nás pohltí, jako něco, co nás osvítí. And then eventually we become one with this sea of love. And then we will not think that we are separate from God, or there's me, there's just one. A teprve potom, kdy se vám podaří se stotožnit s tímto mořem světla a s tímto mořem lásky, už nebudete přemýšlet o Bohu a o sobě jako o dvou různých věcech. Stanete se jedním. It is the most extraordinary experience that one could aim for. Tohle je skutečně ta nejpozoruhodnější zkušenost, o kterou je člověk schopen usilovat. We cannot trade the treasure of the whole world for this experience. We must endeavor to sincerely practice and have this experience for ourselves. Všechny poklady světa nevyváží takovouto zkušenost a musíme se snažit ze všech sil, aby nám tato zkušenost nebyla odepřena, abychom ji dokázali prožít. Můžete něco povedať z duchovného hlediska o situaci v Kosovu? Could you tell us something from the spiritual point of view about the situation in Kosovo? What can I say to the ignorance of mankind that drives them to kill one another in cold blood? Co mohu říci o ignoranci lidstva, která vede k tomu, že se lidé navzájem zabíjejí? What can I say to those who suffer tremendous hardship in the war, who lost their parents, who lost their children, who lost everything that they have worked the whole life for? Co mohu říci o těch, které válka vystavila nesmírnému utrpení, kteří ztratili rodiče, kteří ztratili děti, kteří přišli o všechno, pro co celý život pracovali? I can only pray that they will ease their sorrow somehow, that God will bless them inside so that they know that life is eternal and God always loves them, doesn't matter if they're bad or good, and doesn't matter how much they lose in this world, heaven is still theirs. Mohu se jenom modlit, aby jim Bůh jejich utrpení ulehčil a aby se jim zjevil, aby ho ve svém vnitřku poznali a aby zjistili, že ať v této válce přijdou o všechno, tak že existuje život věčný, kde jim všechno bude vynahrazeno. I can only tell you that if we, the spiritual aspirants, try our best to raise our consciousness to a higher level of understanding, then the world will be a better place. Mohu k tomu jenom dodat to, že my, kteří aspirujeme
na spirituálnější způsob života, můžeme prostřednictvím své snahy tento svět zlepšit, pozvednout je, aby se stal lepším místem. Only by knowing that we are God inside can respect the God who sits in front of us or next to us. Jenom tím, když poznáme, že Bůh je v nás, dokážeme rozeznat Boha i v tom, kdo sedí proti nám nebo kdo sedí vedle nás. Only with God's love we can erase all the hatred and all the differences between brothers and sisters, and the war will stop. Pouze s pomocí Boha, pouze díky Boží lásce dokážeme vykořenit veškerou nenávist, která nás zatím rozděluje. Since ancient times, we have been warring with each other. We have been destroying the properties and nutrition of this planet. We have even destroyed the teaching of the spiritual masters. We even damage their bodies and their way of life. And what have brought us? We gain nothing out of this war or any war. Od nepaměti spolu válčíme, ubližujeme si, ničíme tuto zemi, ničíme si navzájem obživu, ničíme si navzájem majetek, ničíme všechno to, co je pro nás drahé, dokonce ničíme učení našich učitelů a ničíme dokonce i je samotné, ubližujeme jejich tělům, ničíme památky na ně. A k čemu nám to je? Nic dobrého nám to nepřineslo. I feel sorry for the one who caused the war, as well as I feel sorry for the victims. Já cítím velkou lítost za jednoho každého Kosovana a cítím za ně lítost jakožto za oběť. But I feel even more sorry for the one who caused the war, because they are so far from God, they are so desperate that they have to resort to violence. Ale ještě více líto je mi těch, kteří tuto válku způsobili, protože oni byli v situaci, která je přiměla, že tuto válku, tuto agresi vyvolali. They feel so much lack of love within them that they have to break out as a cry, such a violent manner, because they're so desperate. They're so far, so deep in the illusion of life. Jsou to lidé, kteří mají v sobě takové zoufalství, takový nedostatek lásky, že toto zoufalství se u nich projevilo právě tou agresí, tím uchýlením se k válce. Oni zapředli nesmírně daleko a nesmírně hluboko do iluzí o životě. For the one who does not know anymore right from wrong, we can only feel sorry. K tomu, který už nedokáže rozeznat, co je dobro a co je zlo, můžeme pociťovat pouze soucit. And we can pray God to bless them with more wisdom, more love, so that they will be awakened to a better way of life. A můžeme se pouze modlit k Bohu, aby jim požehnal, aby je osvítil, aby jim dal možnost rozpoznat, co je dobro a zlo, aby se i oni mohli napravit. We can help shorten the war or ease the conflict into a better stand or stop if we all put our energy together, our positive thinking together, and we meditate daily for the better of this planet. Válku můžeme zkrátit a můžeme ulehčit úděl těch, kteří jsou válkou postižení, jestliže spojíme svoje síly dohromady, jestliže budeme myslet pozitivně, jestliže budeme každý den meditovat. But the victims of the war, even though they suffer so much in this physical life, God will welcome them in the life after. Ale oběti války, i když v tomto životě tolik vytrpěli, budou Bohem přivítány. So I'm here to try to remind you that you have the power within yourself to bless the world, to stop the war, to ease the suffering. It is up to you to make use of it. A já jsem tady, abych vám připomněla, že i vy můžete být požehnáním pro tento svět, že můžete světu ulehčit, že můžete zastavit válku. Je to pouze a jedině na vás. The more awakened people, the less trouble in this world.
Čím více osvícených, probuzených lidí, tím méně bude na tomto světě potíží a bolesti. Our world is getting better. A svět se stane lepším. More spiritual practitioners, more vegetarian, and in a few more 100 years to come, we will see almost heaven on this planet, if we live that long. Lidé se obracejí k více duchovnímu světu. Stále více lidí například tady jsou vegetariány. Já věřím, že pokud budeme ještě naživu za 100 let, tento svět bude rájem. Some of the benefits of a vegetarian diet: lower blood pressure, lower cholesterol levels, reduced type 2 diabetes, prevents stroke conditions, reverse atherosclerosis, reduce heart disease risk 50%, reduce heart surgery risk 80%, prevent many forms of cancer, stronger immune system, increase life expectancy up to 15 years, higher IQ, conserve up to 70% clean water, save over 70% of the Amazonian rainforest from clearance for animal grazing. A solution for world hunger: free up 3,433 billion hectares of land. Free up 760 million tons of grain every year, or half the world's grain supply. Consume 1/3 fossil fuels of those used for meat production. Reduce pollution from untreated animal waste. Maintain cleaner air. Save 4.5 tons of emissions per U.S. household per year. Stop 80% of global warming. Plus more. Save your life, be veg, go green. Co dělat proto, abych dokázala žít v přítomnosti? What shall I do in order to be able to live in the present? Practice present concentration. Je nutné cvičit koncentraci v přítomnosti. Every time you think of the past or the future, bring your mind back to the minute in front of you. Kdykoliv přemýšlíte o minulosti nebo o budoucnosti, vraťte svou mysl zpět k té minutě, kterou právě prožíváte. Try it until it become your nature. Snažte se tak dlouho, až se to stane vaší přirozeností. Co je to spirituální cesta? What does it mean, a spiritual way? Just like the worldly way. It's in the spiritual world. We walk in the spiritual world and we call that walk the spiritual way. To je ta jediná správná cesta. To je jako duchovní svět, spirituální svět. Pokud se budeme pohybovat v tomto světě a budeme k němu směřovat, budeme se pohybovat po spirituální cestě. Just like we walk the way in this world, there are ways in this world to do our duties. Like we have to work, we have to earn money, we have to build a house, we have to take care of our children, our parents, our wives, our husband, etc. These are the ways of the world. Slovo way, cesta v angličtině může znamenat cesta, ale také způsob. A právě tak jako ve svém fyzickém životě máme způsoby, máme cesty, jak vydělávat peníze, jak zajišťovat náš každodenní život, jak se starat o děti, jak se starat o manžela nebo o manželku. Právě tak existují způsoby duchovní. And the spiritual way is the way of the spiritual person, the one who lives in a more elevated spiritual dimension in his own soul. For then he will have to do the way that the higher spirits in a higher world live their life. That's so we can be close with the spiritual world, the celestial world, the higher world, and then we call that the spiritual way. Duchovními cestami se ubírá ten, který směřuje k nějakému duchovnímu světu, který touží se povznést. Pohybuje se v tom duchovním světě, ve spirituálním světě, který je výš nad tím fyzickým světem. To je tedy spirituální neboli duchovní cesta. Yes, just like apart from walking the way of the world, earning the living, etc., we also include our spiritual way of living, like we extend our love to all the animals or beings we don't
eat even their flesh. We don't cause them to suffer indirectly or directly. We do not cause to suffer to other beings, our neighbor, by stealing their property or by cheating, telling lie, or by being dishonest to our spouse to cause the suffering in the family. So we live an honest life, a very transparent life, and we practice the communication with God daily. We practice a love for our neighbor. These are so-called spiritual way. Duchovními cestami nebo duchovními způsoby, chcete-li, můžeme ovšem nazývat i způsob života, kdy budeme rozšiřovat svou lásku i na zvířata, na němou tvář, nebudeme jim ubližovat, nebudeme požívat jejich maso, budeme se dobře starat o svou rodinu, o své děti, o svého manžela, manželku, nebudeme krást, nebudeme lhát, nebudeme si počínat tak, abychom v rodině způsobovali neštěstí. I tohle je spirituální nebo duchovní způsob života. To be a complete human being, we should lead a spiritual way together with the worldly way. Otherwise, we are only half being, or only the physical being. Chceme-li být úplnou lidskou bytostí, musíme vést duchovní život právě tak, jako vedeme život fyzický. Pokud budeme vést pouze život fyzický, budeme jenom polovinou člověka. Cíl existence člověka. Proč ty války jsou a katastrofy? The purpose of the human existence. Why are there wars and why are there catastrophes? Why are there disasters? The purpose of life is to know God. We're born here just so that we know we are God. Because if we are with God, we cannot recognize God. It has to be darkness so that we can see the light. Smyslem života je poznat Boha. Smyslem života je poznat, že i my jsme Bůh. Na to, abychom viděli světlo, musí být nejdříve tma. The other question is why is the war, why is disaster, why is catastrophe, etc. Yeah? Well, you see, we cause all this ourselves. I'm sorry to say. We are all responsible for whatever happened to us. Další otázka se týkala válek a katastrof. Proč existují? Je mi líto, ale musím říci, že jsme si je způsobili sami. Tím, jak se chováme, tím, jak žijeme. Because we are also a part of God and we have creative power. My jsme součástí Boha a máme tvůrčí moc. Whenever we think of something loving, kind and correct, then we create a better atmosphere and we experience a better environment. Ale kdykoliv pomyslíme na něco hezkého, na něco milého, na něco plného lásky, tím vytváříme lepší atmosféru. A v takovéto atmosféře můžeme najít Boha. Just like when we love one another or when we fall in love, doesn't that feel good? Even though you cannot prove what love is, you cannot touch it, but you know it's love and you just feel so good, so good. Když se zamilujete, je to nesmírně krásný pocit, i když láska jako pocit je něco nehmatného, nemůžete se toho dotknout, ale je to velice příjemné. And everyone around us also affected by this happiness. A jako kdyby se toto štěstí kolem nás dotýkalo všech lidí, kteří jsou v blízkosti. We can love everybody else when we're in love. We can kiss everybody else as well because of the power of our love. A vlastně už potom naše láska a naše city směří k tomu jedinému člověku, protože právě tohle je síla té lásky. And when we hate someone, we create hatred, when we have jealousy, when we have a lower kind of attitude and quality, then we create a very negative atmosphere, and that in turn also affect ourselves and affect someone around us. Když naopak cítíme nenávist, žárlivost, když cítíme takové ty nízké pocity, pak okolo sebe vytváříme atmosféru nenávisti, která se šíří a postihuje i lidi, kteří jsou kolem nás. And when too much of this negative and hatred atmosphere were created, and they are drawn together by the law of like attract like, then it's become more vast and more powerful, and that will
influence even the weather, influence the people's heart, and that will cause disaster, that will cause war. Když je nenávisti a nízkých pocitů příliš mnoho, vytvoří se atmosféra, která může ovlivnit dokonce i počasí, která může vyvolat přírodní katastrofy a která může vyvolat válku. Don't you notice that sometimes when you are in an angry mood and you respond very sharply to other people, they also feel agitated. They also feel angry toward you. And then sometime finally you both will fight each other because of this very burden, very pressurizing atmosphere of hatred and anger. Nevšimli jste si toho, že když někdy v sobě cítíte zlobu, nenávist nebo agresivitu, někdo vám něco řekne, vy mu odpovíte zlobným způsobem a ten člověk také reaguje podrážděně a tím se vytváří atmosféra nenávisti, nespokojenosti. Je to jako kdybyste nesli nějaký přetlak, nějaké břemeno. So when much of that going on in the atmosphere, then it become real, it become materialized in some concrete disaster like bad weather or war, epidemic, etc. Když je takovéto nenávisti v atmosféře příliš mnoho, zhmotní se v nějakou pohromu, v nějakou katastrofu, ať už je to špatné počasí, ať už je to válka nebo epidemie. And this atmosphere, of course, it will be attracted to wherever there's already the thickest of this kind of quality. Yeah, it will sample all other scattering negative energy together where it's already the densest so-called clump of energy, of negative energy. Then it will happen. Bad things will happen right there. A tak se mohou v některých částech světa vytvořit takové chuchvalce záporné energie, ke které se přidávají další záporné emoce, tak jak jsou přitahovány z celého světa a tam se potom může skutečně odehrát něco špatného. So make sure that in our lives we give love more and we think before we act and we stop before we think anything negative. In this way, we also contribute to peace of the world. V našem životě, v našem světě se může stát mnoho negativních věcí a tyto věci můžeme i my vyvolat. Takže předtím, než cokoliv řekneme nebo uděláme, přemýšlejme, jestli nemůžeme tomu zápornému nějakým způsobem přispět a jestli bychom naopak nemohli udělat něco dobrého, abychom tento svět učinili lepším. But as mentioned earlier, ignorance is the only thing to be blamed for all these bad things that happen to us. Ignorance, not knowing God, that's the only criminal in this world and any other world. Ale jak už bylo dříve řečeno, tím nejhorším zlem je nevědomost. To nevědomost, to, že neznáme Boha, může za všechno to zlé, co se v tomto a v jiných světech odehrává. Because if we are enlightened, if we know God, we'll be so happy, so blissful that we could never do anything wrong, or very less likely to do things wrong. Because we are enlightened, we are wise, we know what's right, what's wrong. Protože když jsme osvícení, když jsme poznali Boha, jsme sami tak šťastní a tak blažení, že nemůžeme prostě někomu způsobit nějaké zlo, anebo ta pravděpodobnost je úplně minimální, protože sami jsme šťastní a to štěstí kolem sebe šíříme. So the best thing anyone can offer us is enlightenment. The best thing I can offer you is enlightenment. More than gold, more than diamond, more than anything that is so-called best in this world. To nejlepší, co vám kdo může nabídnout, je osvícení. To nejlepší, co já pro vás mohu udělat, je osvícení. Je to mnohem víc než všechno zlato a všechny drahokamy tohoto světa. Because even if I give you money, if I give you house, these things will also pass away. It will be also maybe destroyed by war, by fire, or by accidents. But if I give you enlightenment, you'll be able yourself to do everything that you need to do and to earn anything that you need to earn to protect yourself, to
take care of yourself forever. Even if you lost your home, you lost your money, you will never lose your enlightenment, your wisdom. You can always start anew again. You can always find ways to survive better and better in this world. So that's the best gift that God can give to us. I kdybych vám dala peníze, i kdybych vám dala dům, to jsou věci pomíjivé, o které můžete přijít. Můžete o ně přijít, když vám dům schoří, nebo vám ho zničí válka, nebo nějakou jinou katastrofou, ale pokud vás osvítím, pokud vám přinesu tento dar, potom se všeho tohohle můžete dopracovat sami. Dokážete pracovat tak, abyste si opatřili všechno to, co potřebujete. A nebo i když o hmotné statky přijdete, budete vědět, že právě to osvícení je něco, co vám nikdo nikdy vzít nemůže. Takže osvícení, moudrost, to je ten nejlepší dar. Jakou roli hraje pokora ve vašem životě? What role does the humbleness play in your life? We all should have this humility in us. Pokoru v sobě musíme mít všichni. The true humility comes when we recognize that everyone else is God. Pravá pokora přichází tehdy, když si uvědomíme a přiznáme, že všichni kolem nás jsou bohové. It's a true humbleness from inside the heart, it's not the outside performance. Pravá pokora je v srdci, není to něco, co ukazujeme na venek. May God bless you in whichever way you walk your life. Žehnej vám Bůh, ať již směřujete do jakékoliv části života. Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit www.godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Jsme rádi, že jste s námi dnes sledovali pořad Slova moudrosti. Dále vysíláme pořad Hudba a poezie na Supreme Master Television hned po pozoruhodných zprávách. Nechť je požehnání nebe štědré vaší zemi a vaší vlasti. We appreciate your presence today on Words of Wisdom. Coming up next is music and poetry on Supreme Master Television right after noteworthy news. May heaven's blessings be bountiful in your country and homeland. For more details, please visit www.suprememastertv.com/WOW.